Ahoj děti, podíváme se na stranu 13 na úvodní žlutý rámeček. Je nadepsaný porovnávání úseček pomocí kružítka. Vidím zde v obrázku jedna úsečku AB a úsečku CD, které asi budeme pomocí kružítka porovnávat. Do kružítka vezmeme úsečku AB. To znamená, že jeden krajní bod v jednom krajním bodě je zapíchnutý hrot a u druhého je tuha. Kružítko zapíchneme do krajního bodu druhé úsečky C a opíšeme část kružnice, abychom protnuli polopřímku CD, tím získáme nový bod E. Takže máme v kružítku Délku úsečky AB zapíchneme kružítko do bodu C, té druhé úsečky, a narýsujeme část kružnice, tak abychom protnuli tu polopřímku CD. Získáme bod E a ten nám všechno řekne. Jestliže bod E náleží úsečce CD, jako v našem případě, platí délka úsečky AB je menší než délka úsečky CD. Jestliže bod E nenáleží úsečce CD, to znamená, že by ležel někde tady za bodem D, potom platí délka úsečky AB je větší než délka úsečky CD. Jestliže je bod E v bodě D, čili by byly totožné, pak platí úsečka AB je shodná s úsečkou CD. Pojďme se podívat na první cvičení. Podle zadání rýsujte do sešitu. Narýsujte libovolné úsečky AB a CD. Úsečky porovnejte pomocí kružítka. Zapište a porovnejte délky úseček. Tak jdeme na to, takže si to zkusíme hnedka prakticky. Vezmeme si pravítko. Nebudeme se dívat, kolik měří úsečky, takže máme mít dvě libovolné úsečky. Takže tohle to bude úsečka AB. A teďka tu druhou. Tak. A tohle bude úsečka CD. Jistě vidíte, která úsečka je delší a která kratší, ale my se o tom ještě přesvědčíme pomocí kružítka. Tak, vezmeme si kružítko a jak to bylo v tom, na tom žlutém rámečku? Do kružítka vezmeme délku úsečky AB, nebudu s kružítkem hýbat, zapíchnu do bodu do bodu C. A tady narýsuji část kružnice a stačí tak, abych protnul. Tím získám bod E. A ten bod E náleží úsečce CD. Čili já mohu napsat, že délka úsečky AB je menší. Úsečka AB je kratší, je menší než úsečka C. D. Ale já to mohu udělat i obráceně. Já si vezmu do kružítka úsečku CD tak, a přenusu ji na úsečku AB. Tak, takhle a stačí mi tak. Tentokrát už ten bod, já ho nazvu F, Nenáleží úsečce AB, ale leží někde na polopřímce AB. Je za Bodem B. Jasně vidět, že je úsečka AB menší. Čili já mohu i obráceně napsat, že úsečka, kam pak to napíšu, že délka úsečky CD je větší než délka úsečky AB. Tak, na tomhle jednoduchém příkladě jsme si zopakovali porovnávání úseček pomocí kružítka.